jenom příklad. Za mnou lidi chodějí s prací, hele, chceme od vás postavit marketingovou kampaň prostě s ilustracema, maskotem a komiksem odvyprávět příběh značky a tak dále. Udělat explainer video animační. A vlastně přijdou s tím, že viděli moje videa, že viděli moje rozhovory, že mě viděli na kreaturách, že jim to dává smysl, to, co říkám, že viděli třeba rozhovory na volný noze nebo něco takového. A že vlastně si mě jakoby tak proklepli z různých jako úhlů. Mám na volný noze třeba přednášku o klientech, o práci s klientama, takže to docela klienty zajímá. A vlastně to je úplně super klient, když vlastně přijde s tím, že tě má takhle jako proklepnutýho. Nebo že si třeba přečetli můj článek na volný noze o kreativním zadávání. Jo, že vlastně je to zajímá natolik, já je zajímám na to, nebo někde v nějakým bodě se mi zaujal natolik, aby si mě takhle jako důkladně proklepli a pak prostě přijdou na schůzku a vlastně citují tam třeba něco z mýho článku nebo něco, co jsem říkal ve videu. Nebo to citují v e-mailu prostě, že vlastně i nám se líbí, že tam mluvíte o tomhle, prostě takhle my si to představujeme třeba, jo. A to je to, na čem třeba já, co se týče klientů pro to studio, tak to je to, kde vlastně ta moje značka je silná třeba. Jo. Že vlastně to takový, že mluvím o tom, co dělám jako veřejně a těm lidem dává smysl to, jak ty věci pojímám a jak o nich mluvím. Jo, zase třeba pro kreativce by to bylo to, jak mluvím na kreaturách. Já prostě jenom kecám a lidi prostě mají pocit, že kecám věci, co dávají smysl. No a lidi, co za mnou chodí, že kreslím, tak ty většinou baví buď můj styl, a v kombinaci s tím, jak o tom mluvím, no, prostě. A já o tom ani nepíšu, já bych třeba i o tom psal, ale já na to nemám čas, no, tak prostě mluvím na video, no. A Tomáš zase mluví do podcastu.